Že ahoj lidi, vítám vás u dalšího nového videa u Bravka a teďka dáme malinký push na třeba 24-23 a nechám vás napět na další video. Budu rád, když dáte tady like a odběr na tohle video. Doufám, že se vám bude líbit a pokud byste chtěli pokračování, tak dejte 5 lajků, já si myslím, že to jako docela stačí a jdem na to. Doufám, že to nebudou nějaký dobrý hráči, protože jako, pokud byste se ptali, proč hraju Poka, protože mně přijde, že je fakt jako OP brawler. Jo, no když tady třeba trefíte, nevím, Jackinu, tak vidíte, on dává za 1400, takže jako, když má třeba málo životu, že třeba 4000, tak je lehký ho jako vypnout a ještě k tomu, když má ten pak nabitou ultinu, jo, teď vám to třeba ukážu tady, no, teď jsem málem sundal Jackinu, kdyby tam, pojď, a no tam dala zrovna tutu, no prostě, už nedá, no prostě to je jako takový prostě lepší, hrajte si samozřejmě brawlera, jakýho chcete, třeba Shadea, já nevím, Shade proti třeba Pokovi, tak já ho několikrát zabiju, jo. No musíte mít prostě trošku být lepší s tím Pokem, musíte trošku jako nadměřovat, kam chcete vystřelit a dobrý je, když jste tam jako třeba 2 lidi u sebe, že to je prostě lepší, když takhle trefím člověka, nebo prostě zabiju 2 lidi naraz, jo. Třeba takovou toho basketbalu, to je prostě lepší. A Jackina prostě má třeba Bull, toho nesundám, jo, Bull je prostě jako OP, ještě k tomu, když má ultinu, tak jako ono to trošku i docela trvá, než se to jako to, ale když prostě máte dobrý skill s tím Pokem, neříkám, že já mám velký skill s tím, jo, jako začal jsem třeba včera, jo, já už jsem jako dal třeba 23 rank, nebo kolik dneska dám, nevím, no prostě teď mám 21, no, a jako když fakt umíte s tím Pokem, tak znám tady lidi, kteří mají 1000 pohárku na něm, jo, třeba jako když se tady podíváme na někoho, tak on už má jako třeba 1000 pohárk na Pokově a to má třeba na každém brawlerovi. Takže to je určitě dobrý a teďka jdeme hrát. A kdybyste chtěli nějaký challenge, tak je pište do komentů. A pojď. No vidíte, prostě teď by se mi hodila ta ultina a teď vidíte a teď. No prostě to je trošku jako těžší, ale hlavně když vám ještě pomůže teammate, tak je to velmi dobrý. Ale sejmul jsem Jackinu a to je docela dobrý, že jako je to docela rychlý. Se do ní trefí. Pojď, ty vole, tak tam dobře cinkal ze strany na stranu. A napište mi, co by váš byl jako sen dělat za youtubera, mě daleko, takže jsme to prohráli, skvělý, kámo, já to nenávidím tu hru, abych to nejradši rozflákal, ale jo, prostě chci mít dobrý content. Ale to nevadí, máme 21 to a doufám, že teďka nedosáhla, skvělý. A napište hru, jestli hráte třeba Fortnite, že byste chtěli po mně Fortnite, je to teda trošku těžší natočit, až budu mít jako normálně, já když hraju na Xboxu na televizi. Já mám totiž u sebe v pokoji televizi a vlastně nehraju jako na monitoru, takže až budu mít monitor, tak si připojím Xbox k monitoru a budu normálně natáčet třeba iPhoneko, jako když to půjde. No, ale teďka hraju Brawl Stars, protože se mi to vyplatí. Kámo, já zabiju oba dva, a škoda. Jestli ten Arty dá ten kód, budu naštvaný, hezky mlezí, nebo jak se jmenuje. Pojď, Poko, tam už je Rico. Jo, dobrý je, když třeba prostě budete uhejbat, že ty nějaký hráči úplně nemají, že nejsou úplně dobrý s tím třeba Rickem, tak je dobrý. A když teďka dal jsem koš, nice. Když třeba Rico má tady 3 bary a on je třeba celý vyplejtvá, ale u Kita to třeba prostě nejde, jo, ten má mega rychlý jako ty bary, ale třeba když tady vezmu toho Ricka, on si mě třeba chce trefit nebo Colta a já takhle jako běžím a on se mě snaží trefit, on si to vyplejtvá, takže já pak půjdu po něm, sejmu ho a pak si třeba vezmu ten míč, pokud se tam neobjeví další hráč. Takže teďka pojď, jo. A dobrý je, když, že ta jeho ultina Poka, že střílí přes Z, jo, to je jako mega dobrý. A dali jsme další koš. Ta Maisie je hodně dobrá, nevím, prostě jako...
No a teď vidíte, jak ta jako gadgeta dává docela hodně demy. No, tak kámo, tak to amazing. Škoda, hlavně, že jsem dával. No a vidíte, jej. Ne, zase kámo, vyfina. Proč se to stává jenom mně? Kámo, no pojď, Maisie, prosím, to dáš to. Yes! Ani jsem se nepřipojil, ale to nevadí, protože jsme co? Dobrý. Doufám, teďka bude start drop, pojď. Super, jako nevadí. A pokud, hele, já nevím, jak to máte vy, ale já když mám brawlera bez skinu, tak s ním neumím hrát. Já nevím proč, já nevím, takhle mám, ale prostě se mi líp hraje jako prostě se skinem. Já nevím proč, já prostě se mi hraje líp se skinem. Nevím, jak to teda máte vy, ale mně se prostě mám třeba Pup Spikea, jako já vám to klidně někdy ukážu. Teďka jako půjdem push, ale prostě jsem lepší, když mám prostě to a teď jsme kámo. Leon, jo, ok, a Shade, tak to jsme dead. Ale to Shadea jako bych mohl zabít. On má hrozně dobrý range, kámo, ten Shade. Nedá. Jaj, tam, kámo, takhle hned na začátku nám dali koš, jo. Skvělý, to jsou asi nějaký, ne, jo, tady poznáte, když hrajete basket, tak poznáte, kam dá ultinu, pojď, prosím, yes, protože na Shade nehraje, podle mě to je bot, ale když má Leon na basketbalu ultinu, tak víte, že půjde prostě po míči, že se jenom myslí, no teďka třeba půjde po míči, která se tady objeví, jo, no jsem to říkal, a taky mě sejme, no. No záleží prostě, co dělá ten, kam, co dělá? Nice. Teďka třeba ten Leon a pojď, to nestihnu, no, ale ten Shade je bot, takže nice, a teď to bude za 3, ať to winner. Napište do komentářů, jaký je váš nejoblíbený mod. Třeba teďka mě docela baví basket nebo sódička, jo. S tím pokem to je fakt dobrý a ten bas, jako já bych ho hrál, ale já nevím, oni pak všichni nedávají a teď jsem dead, kámo, kid, ale to bychom mohli vyhrát, jako pokud to vyhrál, budu šťastný. No a teďka vidíte, jo, já jsem prostě dal takové jako, no, a prostě to je OP. Pojď, zabij ho, musím ho zabít. Nice, 2 body. Asi nebudu tak dobrý, já jsem čekal teda od toho kita, že bude těžší. A nechápu, proč teďka použil tuhle gadgetu, však se úplně nevyplatí. A teď musím mít to kita. Nedá. To je mega lucky. Jo, a všimnu jsem si až teď. A prostě jakože tak trošku mě to přijde divný, že to dělal Brawl Stars a teď si myslí, kid, co si myslí? Že když máte koš a nemáte nabitý bary, takže nemůžete hodit. To jsem si třeba nikdy nevěděl, že takhle bude. Já jsem si prostě myslel, že i když nemáte nabitý bary, že můžete normálně vystřelit. A teď nám možná dají koš a to bylo za 3 body, skvělé. No, že jsem si prostě nevšiml těch barů, takže třeba když nemáte bary a jdete na koš, tak je to ani na hovno prostě, no. Kámo, tak ta bibina tam je, tak, ale teďka dá El Primo košík. Nedal, kámo. Co dělal ten kid, kámo, on je postižený. Kámo, proč by tohle někdo dělal, že si prostě nahodí míč a pak tam hodí, kámo, ultinu, to by jsem si radši počkal, až si ho vezme a pak by na něj skočil. Co dělá? Aby takhle dával koši proti nám? Ne, pojď El Primo, jo, ty jsi frajer, Primo, já dám s ním ještě jednu hru, to je frajer, ale já chci dát ten rank 25, ale to dneska nestihnu. Jako ještě mám jako hodně času, jo, ale nechci zase z toho dělat půlhodinový video, protože na to by se nikdo nekoukal, no třeba 17 nebo 18, až 20 minut by to šlo. A dřív jsem dělala jako videa třeba 10 minut, 9 minut, jo, to bylo hodně krátký, o tom skoro nic nebylo. A dřív jsem hlavně natáčel i Roblox, takže bylo dobrý a třeba až budu natáčet normálně na monitor, tak budu normálně natáčet na počítač, budete tam mít moji kameru, jak budu vypadat, a to je budoucnost.
A doufám, že dostanu aspoň část odběratelů, to by bylo dobrý, to by jako bych čekal. Chci přiznat moje kámoše, ale to bude velmi těžký, protože jeden má 500 a druhý má asi 1000 nebo 900. Takže to bude těžký a já mám asi 12, takže já jsem začal teprve jako třeba před rokem. Jako mohl jsem udělat posun, ale jako dřív ty videa vypadaly úplně na nic, jo, takže jako nevím, co jsem čekal, ale myslel jsem si, že budu dobrý youtuber, já jsem jako vydával skoro každý den, třeba 2 videa nebo 1. A myslel jsem si, jak budu dobrý, kámo, ale prostě nešlo. Pokud mě budete chtít odebírat, tak vám napíšu někdy, že můžeme hrát i s kámošema. Možná je sice neuslyšíte, ale nevím. Mohlo by to jít, že byste ho slyšeli, ale ještě jako tolik s tím neumím, jako s tím YouTubem, takže asi tak. A napište, jak můžu uploadnout miniatury, protože mě vůbec nejdou uploadnout miniatury. Ale možná budu dělat miniatury z obličeje. Takže to je asi tak. A jo, jsem si dal do hlavy, kámo, jo. Ne, pojď, musím sejmout, GG. No. A teďka dám timelapse, takže zatím čůsík. Tak, už jsme u konce, to už bude konec videa, otevřeme tady jeden start drop a máme rank 23 a 447 pohárků. Příště dáme 25 rank a to bude všechno, ahoj.